Čáko Belo, já jsem Tývena a vítám vás dneska u dalšího videa a dneska, jak můžete vidět, tak nejsem sám a jsem zde s Martinou, což je moje sestra. A už podle toho můžete poznat, že se dneska bude jednat o sourozenecký tah. Před nějakou dobou jsem vás vyzval na všech sociálních sítích, abyste nám napsali společné otázky, na které bychom vlastně mohli společně odpovědět. A spolu se sestou jsme vybrali 20 nejlepších otázek. Tak a myslím, nebudu to dále zdržovat. Jseš připravená? Jsem. Tak můžeme začít s první otázkou. Jakou má ten druhý barvu očí? Modrou. Ty by taky řekl, že asi modrou. Určitě. Takovou světle modrou. Když jste dlouhou dobu od sebe vzdálený, píšete si, voláte si, nebo jakkoliv se snažíte být v kontaktu? Tak občas si zavoláme, ne brácha? Ale spíše minimálně jednou do týdne semka přijedu za ségrou, anebo ségra jezdí k nám do Boskovic. Přesně tak. Když se narodil ten druhý a jak věkový jste od sebe, no, může začít. No tak bráka se rodil v říjnu 1985 a jsme bez 6 dnů přesně rok od sebe. Takže sestra se narodila taky v říjnu, ale o rok později, a to 86. Pomáháte si jako sourozenci? To je dobrá otázka. Tak bráka mě určitě pomáhá. Hlavně s mou malou dceruškou, která má právě 14 měsíců. Když si chceme jít taky s manželem občas někam vyrazit, tak ho hrát pohlídá. Trochu mě zneužívají. Ale oblíbená barva toho druhého? To netuším, jakou brácha má teda barvu. Asi nějakou modrou nebo černou. No, já bych osobně neřekl, že bych měl nějakou hodně oblíbenou barvu. A u tebe? Prece ženská, zkusím červenou. No, to by šlo. Oblíbené jídlo a pití toho druhého. Jo, tak ještě za dob, kdy mi jeho bratra stravovala moje matka, nebo spíš naše společná matka, tak to byly ještě špagety s kečupem. V dnešní době, kdy už se stravuje sám, tak je to prostě kebab. Tak to se teda trefila. A ještě bych možná přidal tomu smažený sýr v bulce, i když tedy v dnešní době dávám spíš do popředí ten kebab. A ještě jaký mám oblíbený pití, víš to? No to je kofola, ale v poslední době nepohrne ani dobrým pivkem. Spíš asi nejčastěji piju čistou vodu. A u tebe bych řekl, tak určitě něco s hranolkama. Hranolky, no, to smažené sýr s hranolkama, to je delikatesa. A pití bez tak taky obyčejná voda z kohoutku. Piju hodně vodu, ale džus mám ráda taky. Co máte o tom druhém rádi a co naopak nemáte? No, že má rád moju dceru nebo svou, a svoji vlastně neteřinku a uplácí si ji dobrutkama. To se musí někdy. A co naopak na mě nemáš ráda? To, že je někdy lenošnej. Někdy? No. Ta lenost v poslední době. A co já na tobě? Já spíš začnu obráceně, co na tobě nemám rád, že jsi přímo taková drbna. Jedna z největších drben, kterou už dám. To se musí, to jsme mi ženský prostě. A co na tebe mám rád? No. Tak to jsou zvědavá. Váš slova, bratře. 2000 years later. Tak po hodně dlouhém přemýšlení jsem přišel na to, že co vlastně na tobě mám nejraději, a to je, že vždycky, když přijedu za tebou na návštěvu, tak že seš ráda, že mě vidíš a seš tak z toho ráda a nadšená, že vždycky mám něco dobrého upečeného. To se musí. Podívejte, jak jsem se ho vykrmila taky. To jo. Co máš společného s tím druhým? Tak samozřejmě máme společné oba rodiče. Jak nečekané. Hádá se s tím druhým? Kteří sourozenci se občas nepohádají. Někteří víc a někteří méně. My myslím, že jsme v takovým v tom lepším průměru. Když byli menší, to bylo horší a teď už skoro vůbec. Tak to jsem rád. Popište druhého jedním slovem. No prostě můj bratr je jednoznačně ospalec. On dokáže prospat i celý dopoledne. No to je pravda. Si miluje spánek. A jak bych tě mohl popsat já? Už jsem to zde jednou říkal, drbna. Co poslouchá za hudbu ten druhý? Tak můj bratr nemá vyloženě nějakou oblíbenou skupinu. Buď to se mu ta písnička líbí, nebo ne. Přesně. A tobě se
nejvíce líbí u písničky Michala Davida. Jo. Co jsem se jich mládí musel naposlouchat. A teď trpí chudák můj manžel. Zaplat pánbu. Jaká je oblíbená činnost toho druhého? Takže určitě to natáčení videí. Počítač. Dobrý jídlo. A spánek, jak už jsem zmínila. A ještě rybaření, bych tam dala cyklistika. A to v poslední době bych ještě k tomu přidal Pokémon Go. To jsou schopný mě 4 až 6 hodin to strávit do jenku. Schválně, a moje oblíbené činnosti? Tak asi domácnost, uklízení a tak dále a tak dále. Všechno kolo domácnosti. A starání se o dítě. Na mě, no, na mě starání o malou. Chtěl jsem ještě dodat sex, ale to asi raději ne. Do jaké školy chodil ten druhý? Ten nejdřív základní školu, to má snad každý. Potom 3letý učební obor modeláž v Blansku. A potom 2leté nástavbové studium. Provozní technik. Provozní technik. Tak snako každý, tak základní škola, potom 4leté zdravotnická škola, potom na 3,5 to myslím bylo. Šla na nástavbové studium, kdy dostala titul diplomovaná sestra. A končila vlastně vysokou školou v Olomouci, kdy dostala druhý titul, a to bakalář. Jaké sporty dělá ten druhý? No tak, můj bratr ještě na základní škole si pokoušel o fotbal a o judo. Ale asi po 2 letech si toho nechápu, protože můj bratr nikdy sportovně nadanej nebyl. Tak fotbal se mi drží asi půl roku. Půl roku pro konce. A u juda skoro celý rok. Fakt, to se žádná frajer jako. A jinak dá se počítat gaučing tak jako sport, asi moc ale není to, že bys to mohli počítat, ale těžko říct. A co se týká tebe, tak ty vlastně žádný sport, ty myslím nedělal vlastně. Nedělal, ne. Mám ten gaučing a sexing. Vy jste se naposledy viděli? No, poněvadž se díváte na tohle video, takže by právě v tuto chvíli tata. Přistihla tě sestra při něčem pro tebe trapném, anebo naopak? Tak abych já řekla pravdu, tak si nevybavuju, že bych si jeho bratra přistihla při čem trapným. Ale v obráceně to bude horší asi. No, tak já dvakrát, jo, ale raději to nebudu rozebírat. A navíc, kdybych to zde zmínil, tak mi to video zakáže to vydat. Jaké druhý filmu a seriálu se vám líbí? Tak to se týká filmu, tak to byly vždycky válečné filmy. A seriály, tak ještě když byl mladší, tak to byla Vězná brána. Topovka. A Návrat do budoucnosti. Taky topovka. A v dnešní době je to seriál Ulice. No to jsem zrovna nemusela zakoríkat. To už chci zase vidět, nebo spíš nechci vidět ty komentáře pod tím nevidem. Ale spíše bych chtěl říct, že to je Walking Dead anebo Doctor Who, ale protože společně nebydlíme, tak to nemůžeš vidět. To nevím vůbec, že jsou takové seriály. To je spíš otázka posledních pár let. Takové seriály nesleduj to, nevím, že ani je. Ale když už jsme u Ulice, tak to je tvůj nejoblíbenější seriál a Ordinace v růžové zahradě. Bez toho nemůže být úterý a čtvrteční večer bez růžovky. Chudák švagr. Ten ti trpí. A v dětství vlastně mezi tvůj nejoblíbenější seriál patřil, myslím, Baječná léta. Tam bych chtěl jenom malinko dodat, že v dětství jsem ten seriál nesnášel, ale před pár měsíci jsem se na něj musel podívat úplně na celý. A změnil se názor? Ty postupem času právě jo. Jak se jmenuje nejlepší kamarád, kamarádka toho druhého? Tak nejlepší kamarád. Kamarádka mého bratra bude asi opravárka. Dík, to jsi taky nemusela zaříkat, ale já vlastně tvoje kamarády takhle jako jménem a neznám, takže na tuhle otázku jako sorry, nejsem schopný odpovědět. Moje nejlepší kamarádka jsou Šárka. Vaše oblíbená vzpomínka? Tak, takových vzpomínek z dětství máme hodně, ale já bych asi zmínila tu, kdy se narodil náš bratranec Pavlík a my bez vědomí našich rodičů jsme se ho rozhodli jet navštívit na kole úplně sami. Jenom bych chtěl ještě dodat, že já jsem měl blbě jezdit na kole a ségra, ta se ještě odpichovala a měla připlučitý zadní malý kolečka, že neuměla vůbec jezdit. Oblíbený youtuber? Já vůbec nevím, já prostě youtuber, že ani neznám.
tak řekni, že nevíš. Tak za mě jedině, to přece ty Véna. Tak to jsem skutečně rád. A za mě, no, to zda si nebudu tak nějak extra moc dlouho rozebírat, protože těch youtuberů, které rád sledují, je skutečně hodně. Ale zmíním Ati, Nejfake, Hogi a samozřejmě dalších desítky a desítky můžu zmínit. Ale to bychom zde byli skutečně hodně dlouho. Tak jo, tohle byla poslední otázka, na kterou jsme společně já a moje sestra odpovídali. Chceš ještě něco vzkázat? Ne. A než se ještě úplně tak nerozloučíme, tak se určitě nezapomeňte podívat do popisku toto videa, kde najdete všechny moje sociální sítě, kde mě můžete najít a sledovat mě, aby vám nic neuteklo. A tohle je skutečně poslední, co jsem vám dneska řekl. A mi už nezbývá nic jiného, než se pouze s vámi rozloučit. Tak se tedy mějte a budu se brzy těšit u dalšího videa. A hlavně, nezapomeňte se množit a mějte se rádi.